Já bych chtěla víc toho, jak se jmenuje základní prohlášení iniciativy pro ALT, a to společnost se škrtnout nedá. A v tomto sloganu jsou skryty minimálně dva významy. A shrnují to, o co nám jako pro ALTu v současné chvíli jde. Ta první věc se vlastně hodně překrývá s tím, co už zmiňoval Marek a co zmiňoval před chvílí profesor Kohák. A to potřeba dát současné finanční škrty do obecného kontextu jakýchsi politických procesů a politického porozumění dnešním společnostem. A toho, že vlastně tyto škrty nejsou jednoduše škrty finanční, škrty v jednotlivých oblastech, ale jsou to v nějakém smyslu škrty společnosti jako takové. Jsou to cesty a způsoby, jak společnost rozdrolit a jak ji poškodit přesně způsobem, tak jak to vidíme třeba na současné americké společnosti. Nemluvím moc. Pan Polák se totiž v škole democe myslel, jestli to není příliš silný democ. Tady jedna poznámka ještě k tomu, to, co mi připadá důležité si uvědomit. Sociologové, ale také filozofové a vůbec většinou kritika, která směřuje na to ekonomické pojetí společnosti, většinou kritizuje ekonomii a ekonomii v tom smyslu, že si vymýšlí jakéhosi abstraktního ekonomického člověka, který vlastně neexistuje, a oni jaksi redukují nějakou mnohorozměrnou skutečnost na tento model a potom aplikují na skutečnost a tím vlastně pokřivují. Mně připadá, že je potřeba si uvědomit, že ekonomie byla v uplynulých 30 letech v Americe, o něco méně v Evropě a kratší dobu teď v České republice, vlastně velmi úspěšná ne v tom, že prosadila jakýsi fantastický model člověka na společnost, ale že se jí podařilo opravdu reálně formovat lidi jakožto homo economicus, jakožto ekonomické aktéry, a že vlastně před náma stojí daleko obtížnější úkol, ne odhalit, že homo economicus je fantasma a že je to vlastně nějaký neskutečný výmysl ekonomii, ale začít skutečně přetvářet struktury společnosti a diskurzy a způsoby, jakými si rozumíme, tak abychom vytvářeli nějaké jiné typy sociálních aktérů a sociálních institucí. Levice historicky tohoto se po zkušenostech 20. století bojí a vůbec je to prostě věc, o které se nesmí zvláště v České republice mluvit, když někdo řekne, že chce měnit zásadním způsobem společnost, tak okamžitě začne být považován za totalitního ideologa a tak dále. A já si myslím, že levice musí toto vzít vážně a musí najít odvahu říct, že chce zásadnějším způsobem přetvořit společnost a přetvořit to, jak si jako lidé rozumíme. Tak to je jeden bod. Další bod. Další nějaká vrstva nebo význam toho, co se podle mě skrývá v tom sloganu společnost se škrtnout nedám, je následující. Česká společnost, ale nejenom česká společnost, do určité míry se to týká všech evropských, moderních a západních společností, se velmi spoléhala na to, že dobré řešení přicházejí jako výsledek delegování politické moci na profesionální politiky a řekněme vytváření expertízy jako podkladu pro politická rozhodování, i delegování na specializované experty. Tohle je vlastně velmi obecná idea moderní společnosti.
A když se říká, že společnost je složitá, tak o to víc tohle to slouží jako argument, proč vlastně vyvlastnit lidi, obyčejné takzvané lidi z těch procesů, jak formování politických, tak expertních nebo znalostních řešení. A to, co je skryté, ten návod skrytý v našem pojmu společnost se škrtnout nedá, je vlastně nárok nabourat tohleto představu. A ukázat, že občané se dovedou pohybovat v mezi prostoru, mezi tím a být prostě vlastně pasivními voliči, kteří jednou za 4 roky zavolí a nebo čtou noviny, a mezi profesionálními politiky, stejně jako, že dovedou vykročit z té pochybné dvojice a kvality mezi lajky a experty a dovedou být zdrojem nějaké autentické politické energie, autentických znalostí a zkušeností, které mohou se udělat tomu, co produkují profesionální think tanky a politické subjekty. Takže cílem pro Altu je zneklidňovat tyto polarity a pokoušet se obývat ten prostor mezi nimi. Tak já bych skončila.